YouTube, já tě zdravím, přátelé, vítejte u dalšího dílu ze série Road to Glory, kde hrajeme s naším týmem, který si budujeme bez toho, aniž bychom použili nějaké FIFA pointy nebo do toho dali nějaké peníze. Tým se od minula celkem proměnil, momentálně zkoušíme skoro téměř celý full team Winter Wildcards karet, který vycházeli teďka v tom předchozím období. Zkoušíme Niakatého, Collinse, Komana, Guendouziho, Alessandriniho a Champonga a udělali jsme SBCčko Awara. Hrajeme to ve formaci 4-4-2, kdy obrana je jasná, středoví záložníci Guendouzi s Awarem na hrotu, Alessandrini, Koman a Champong a Gelson na krajích. Já jsem byl celkem limitovaný, co se týče toho budžetu na tým, měli jsme asi něco okolo milionu a museli jsme dost jakoby lepit, co se týče dvou postů levýho obránce a toho levýho záložníka, kde na levém obráncovi je ten Fire Schulz, který teda upřímně je horší než ten Ice, ale já jsem toho Fire Schulze snipenul za nějakou jako solidní cenu a nechtěl jsem to už potom měnit na toho Ice a Champonga. Hledal jsem někoho, kdo by mohl být prostě link na toho Alessandriniho, kdo by mohl mít prostě link na francouzskou ligu. Nenašel jsem tam nikoho, kdo by se mi jako mohl líbit, byl tam ve hře Bamba, ale ten mi až tak jako se tolik nelíbí, ale nakonec jsme teda našli jinou variantu a to je Champong taktéž z čínské ligy, takže link na Alessandriniho za 15, takže testem tady tyhle karty a samozřejmě na konci víkendovky si to nějak v rychlosti shodnotíme a já to nebudu dále prodlužovat, užijte si sestřih 20 zápasů, co jsme odehráli tento víkend ve Weekend League. Úplně takovou jako basic šance měl. Kingsley! No, skvěle. Neboj. To je R9? Já bych věřil. Nice. Dobrá červená. Krásná Awar. Je kámo tady 6:45 a ona už jako je hotová, no. A nemáš možnost je vidět jako furt, to je top. Pěkný les. Já radši dělám hvězdy, vole, z jináčích hráčů. Jako třeba, my jsme hráli s Baby Crespem a tak. Je tady strašně moc lidí, co nemá rádo Sylvester, třeba mohnu. Ale, že give me R9. Pěkně. Nezasloužení, ale bereme to. Jak den a noc s tím Klausem. Ne. Kapitán Amerika! Jis. Děkuju. Váš? Tak tohle už jde v rivy nebude, no. To není náhoda. Krásný. Jenom co to řeknu.
Oh la la. Ale říkej mi, že... Tohle by mohlo být easy match, ne? Když vidím, vole, co tam... No, já nedržím hubu nikdy. Nevěřím. Já to fakt nechápu, tuhle hru. Vysvětli mi... Suzuka, jo? Co možná mohli začít řešit. A dost, a dost, a dost, a konec. Ano. Ready corner. Máme něco na zítra. Klopíno taky. Out. Dobrý pas. An. Aj, aj, aj. Teď. Ano, Alex. Drží. Sajt. Po obědě. Eto Ginola. Ty spatím. Výborně, Ales. Samozřejmě ho dám soupeři. A jak jinak to může dopadnout? Skvěle. Romaj. R9. Let's go. Ale ne. Děkuji. Ne. Na trvo, protože tam je to pro ně hodnější, co se týče jakoby z finančního hlediska. Ano.
Pojďme se zbavit plevelu. Tohle ale bude bolet v sile. Umíš to líp. Jenom jako abych jsme to nějakým způsobem ukončili, jo. Guláši, dobrej, 8, 9 z 10. Klidu. Traore, dobrej, 9 z 10. Nyakatek s Collinsem, 8,5 z 10. Oba dva, celkem jako slušní stopeři. Alonso. Nemám pro to číslo, tohle je Marcos Alonso prostě. Tohle je Alonso vibes, tady ten Schulz, je hrozný, je fakt jako příšerný. Úplně k prdu. Mám teda tu jeho Fire verzi, jo, lepší asi ta Ice. Ten Ice asi bude jako o něco lepší, ale Schulz hraje prostě jak Alonso. Gelson, asi v pohodě na tu lineu, v klidu. Guendouzi výborný, 9 z 10 Guendouzi, ten mě jako překvapil. A Champong, hele, stál 10 000, no, je to quick sell prostě, no. Potřeboval jsem tam někoho na Lingra Alessandriniho, nebo potřeboval jsem tam někoho na 8 chemistry, takže asi by nebylo fér mu dát nějaký jako podobný hodnocení jako Aouar. Občas uměla i vystřelit. Má celkem rouru, jako 91 síla střely. 7 z 10 asi dobrý. Trash. 5 z 10. Víc ne. Hroznej, fakt jako příšernej. Coman. 8 z 10. Alessandrini. První polovina Weekend League hrozná, druhá polovina Weekend League už se nějakým způsobem probral. 7 z 10. Za ten finish té víkendovky bych mu dal 7 z 10, jinak by se pohyboval tak nějak jako podobně jako Aouar. OK, jdeme otevřít odměny. Nic, jdeme otevřít píkose, pánové. Nevím, co tam je, co bych chtěl. Val Pros 84, ratingy. Jo, Hakimiho. Hakimi byl fajn. Lafon toho vezmeme, toho teoreticky bychom mohli použít. 84, to je dobrý. A ale to ne. Jako hele, půjde do prvního SBCčka. Půjde do prvního SBCčka. 89 rating prostě musím vzít, jo, pánové. Možná bych jako na mainu zamachroval a řekl bych jako, že ne, ale tady prostě 89 musím vzít. To se bude hodit prostě v SBCčku, ale budu to fakt jako dělat, takže se nedívám, jo? Jsem tam najde, jo, dobrý. Dobrý. Tak, let's go. Tady pojďme něco krásného, já potřebuji lepší tým. Budou změny opět a zas. Headliners! Šiky! Šikana! Jste tak 20k, ne? Máme útočníka. 11k. Proboha. Může být ještě něco pod ním. Ibra. 125k, páno. Ne, nejdřív tým mode week. Nejdřív tým mode week. Že ten bude horší než 125k. MMV. MMV. Bukejo. Bukejo Saka. 86, nevím, co tam může být ještě. Hakimi už tam nemůže být, nebo může? Může tam být Hakimi. Lafont. 125k. Musela čtvrka ze 125k. Takzvaně vyplatilo se. Vyplatilo se. Samozřejmě Zapata, Kramarič, to tady nemůže chybět, Muriel. Ano, a i ten Hernandez. Vela Gosens dokonce, ano. Ty mají 90% garanci, že budou v každém takovýmhle velkým peku.